Já si myslím, že jsme začali dobře. Prvních 10 minut jsme Dány přehrávali, moc jsme nepouštěli z pásma. Pak jsme dostali přesilovku, která nás paradoxně spíš srazila dolů a začali jsme hrát hůř. Nám mi přišlo. Co ten tvůj gol, ten první? Tam kousek dobře napadal za branou. Byl to hybridní icing a puk zůstal za branou. Golman šel na druhou stranu, já jsem se jenom objel bránu a dal jsem do prázdné brány. Důležité bylo potom, že vlastně potom, když soupeř se rovnal, tak jste dali dva rychlé góly a zase odskočili od dvoubrankového rozdílu. Je to důležité vždycky, aby se nenadechli, rychle jsme srazili dolů a začali hrát svoji hru a ve zbytku zápasu jsme dominovali. Ta třetí na tom asi se nedá nic vytknout, ne? Tak spadlo tam spousta gólů, což nám pomůže do dalších zápasů. Do posavy jsme nedávali moc gólů, to si myslím, že nám to hodně pomůže. Vystřelili jste si ten strelný prach do zbytku turnaje teďka? Já doufám, že ne, že jsme se naopak, že jsme se rozstříleli a bude to lepší a lepší. Já jsem znovu hodně důležitý, před začátkem zápasu jsme se s klukama říkali, že do nich budeme tlačit, že to bude náročný, že je to těžký soupeř, hodně blokujou střely, jenom brání v podstatě a mají jenom rychlý breaky, ale zvládli jsme to si myslím dobře a ten výsledek hovoří za vše. Teďka vlastně vás čeká souboj se Slováky, asi opříme třetí místo. Přímý souboj o třetí místo, jak moc to bude důležité? Bude to velmi důležitý, protože když ten zápas vyhráme, tak dostaneme z našího soupeře do čtvrtfinále a je větší šance na postup. A... Nebojíš se třeba toho výsledku, že vás teď může jako dát na hrušku a abyste je nepocenili Slováky? No já doufám, že ne, jestli něco řekneme v šatně a budeme stále na zemi.